Je tu třetí díl soutěže Hledá se lídr. Hledáme mladé a aktivní lidi, kteří chtějí změnit svět okolo nás k lepšímu. Po dvou kolech máme už jen čtyři soutěžící. Jakuba, Matěje, Viktora a Zdislavu. Dnes se vydáme k ním domů, podíváme se na to, co dělají, když právě nesoutěží, a zadáme jim speciální úkol, na který budou mít velmi omezený čas. Vítejte u třetího dílu soutěže Hledá se lídr. A i dnešní díl Hledá se lídr pro vás budeme společně s Kovim komentovat. Takže není na co čekat, pojďme se na to vrhnout. Vzal jsem vás jen proto, protože tady to místo nějakým způsobem přitahuje. Druhý důvod je samozřejmě tady ta legendární stavba, Strahovský stadion. Tak to je moje maminka, představuji svou maminku. Moje maminka hrozně ráda sbírá starý hračky. Tak se nesmíte lekat. Řekla bych, že je lídr. Jo, že dokáže strhnout jako lidi pro svou věc, natknout, jo. Speciálně Jakub jako byl kapitán, protože ne, že byl nejlepší, ale protože dokázal právě namotivovat a prostě vyburcovat. A kluci, musíme! A v tom byla ta jeho. A ty kluci, jo, jasně, švejku, jdem do toho s tebou. Ne, tak je to takový dříč. Je to opravdu týmový hráč a dobrý člověk. Ahoj, já jsem Matěj, teď jsme v Ostravě a je mi 18 let. V Ostravě studuju gymnázium Olgy Havlové, takže studuju na Gimplu. Teď se nacházíme v dolní oblasti Vítkovice. Já v Ostravě žiju od narození, jako mám to tady rád, protože je to jako opravdu jedno z měst v České republice, které je industriální a má svoji historii, má svoji kulturu. Myslím si, že Matěj byl takovým vůdčím typem v tom týmu, byly to týmové soutěže nebo skupinové soutěže, takže to si vzpomínám, že jsem ho poprvé zaznamenala jaksi výrazněji. Lídr? Matěj, jo, Matěj určitě, on umí všechno. Má to v hlavě v pořádku, ví přesně, co kdo má dělat a umí nám to říct hezky, komunikuje s náma velice mile a přitom jako rázněji, tak řeknu. Jmenuji se Zdislava Pokorná, je mi 20 let a nacházíme se v Praze, konkrétně na Vítkově. No, teď jdem se setkat s jedním bezdomovcem, protože mám vlastně ještě s pár lidma, se snažíme zmapovat skvoty v Praze a chceme o tom něco napsat. Dobrý den. Dobrý. Ježíš, vy jste tak hodný, že jste přišel. Já to vám poslubím. A proč jste se jako dostal do finančních potíží? No, ako vám povedať, keď robíte prácu a zmluvu nemáte napísanou. Vy jste byl na čem? Přes nějakou agenturu? Mě teď zajímají skvoty a lidé bez domova a jak to funguje. My jsme vlastně, my jsme domovci, ne bezdomovci. Tak proveďte, kde co máte třeba. Radši bych tam nešel. Nešel? Tak ne. Tak radši. Radši ne, stačno. Aby si se tam dýchala někdo věhlu, tak to je radši ne. Ono je, tam je to održko. Uh-huh. Ahoj, já jsem Viktor. Je mi 20 let a teď se nacházíme v Plzni. Plzeň je krásné město, je to hlavní město piva, ale hlavně je to město, kde jsem se narodil a kde jsem žil svých krásných 19 let. Prostě lídr je člověk, který prostě jde za nějakou myšlenkou a je schopný prostě namotivovat další lidi k tomu, aby za tou myšlenkou šli s ním. Má vyjadřovací schopnosti, organizační schopnosti, což projevil právě při přípravě všech těch diplomatických simulací a těch setkání. Myslím si, že Viktor je velmi schopný člověk, že dokáže dost dobře distribuovat to, co má kdo udělat. Ano, Viktor je skutečně lídr. Podle mě je velice chytrý, umí lidi vlastně motivovat. Má velké schopnosti organizační a i jako vůdce už se to a lídr tedy řekněme, protože už se to mnohokrát projevilo. Tvůj úkol, prokaž, že jsi lídr, dokaž vlastními činy, že i jednotlivec může mít vliv na společnost. Můžeš do toho, co vymyslíš, zapojit, koho budeš chtít, jak budeš chtít, nemusíš to dělat sám. Můžeš využít jakékoliv prostředky v rámci toho, co povoluje zákon. Máš na to celkem 2,5 hodiny. Na přípravu i realizaci akce. Štáb bude všechno natáčet. Můžeš se doptat, jak budeš potřebovat štáb, ale nepomáhá. A pamatuj, kvalita je lepší než kvantita. Hlavně to chce klid. Hodně štěstí. Tak jo, tak jdem na to asi.
To je strašlivě obecný. Strašlivě obecný, abych vůbec nevěděl, co si mám počít. Co bys udělal, Kovi? Co bych udělal? Svolat demonstraci, to je teď takový populární. Já bych dal na Instastory jenom, sejdeme se tady v 6 hodin, prostě za 2 hodiny. A... No dobře, tak ty máš výhodu toho, že tě sleduje 8 milionů lidí. Mě mi napadlo něco. Uděláme možná, pokud to vyjde, přes rozhlas ve škole takovou mini kampaň. My pozveme studenty, jestli chtějí být součástí tohohle pořadu, to je show. Uklízení okolí školy nebo tak. A tím společnost oblídníme tak, že studenti nejsou líní, a že nejsou hostejní a že tam mládež taky něco dělá. Dobrý den, já jsem tady. Vidím. Můžu se jít s vámi trochu poradit, prosím? Pojďte. Tak bych se vůbec nebála toho si ten cíl stanovit tak, jako změnit to, nebo posunout to klima tady uvnitř ve škole. To znamená udělat něco, čím posunout tu pozitivní atmosféru uvnitř té školy. Hele, a tohle se mi líbí, že si jako nebál jít pro radu. Mm-hmm. To je podle mě super. Takový to ne to přesvědčení, jako všemu rozumím a všechno vymyslím, ale fakt jako jít za někým a zeptat se. Tak s vámi, co zlepší, paní ředitelka? Že bych zkusil nejenom studentskou radu, ale i třeba lidi jako ze školy všeobecně, aby se měli šanci vyjádřit jako všichni. No tak já myslím, že když řeknu, že to komentuje jako vy, takže by mohli. Nakonec jsme se rozhodli po diskuzi s paní ředitelkou a i se studenty a vůbec takhle, že uděláme něco pro společnost ve škole, protože ona situace mezi studenty a učiteli ve škole je dlouhodobě trochu napjatější mezi studenty a jídelnou jako takovou. Čau lidi. Chtěl bych vám připomenout schůzku studentské rady, která se uskuteční ve 14 hodin na učebně číslo 24. Zároveň bych chtěl říct, že toto není schůzka studentské rady jenom pro velkou radu, ale pro všechny, kteří se chtějí zúčastnit diskuze o obědech a taky o tom, jak vylepšit celkovou situaci ve škole. Kdyby studenti jako vy si vymysleli nějakých 5 bodů, co by mohli dělat, aby situace ve škole byla lepší. Je to jenom vize, budu rád, pokud se k tomu vyjádříte. A pokud se k tomu vyjádříte, tak jako budete samozřejmě v tom pořadu mimo jiné, což doufám, že je povzbuzení a ne odrazení. Abychom jako studenti odevzdávali věci včas. Aby třeba učitelé neuplatňovali princip kolektivní viny. Více se vcitovat do naší kůže. Takže bych chtěl jenom vás poprosit, mám 10 bodů, a nakonec bych pro ty studenty, aby oni si uvědomili vlastně, co můžou dělat, protože oni podle mě pro ně je to strašně důležité, že si můžou uvědomit, že vlastně v té škole jsou dobrovolně, že tady mají být šťastní, protože tady tráví velkou část toho života, jako konkrétně 8 let, takže takový druhý domov. A je možné v té škole se nejenom trápit, ale jako být i šťastný. Takže ono je pro ně důležité si uvědomit, co vlastně můžou dělat. Já myslím, že to bylo super. Nečekal jsem, že přijde tolik lidí. Já si myslím, že tahle debata s těmi studenty přispěla vzhledem k tomu, že si studenti uvědomili, co vlastně můžou všechno dělat. Jaký to měl výstup, ta debata konkrétní? Konkrétně na webu školy už visí normálně charta školy, kterou jsme vytvořili během těch 15 minut. Vadí vám, když se o vás někdo řekne, že jste šprt? Nebo? O mně se tady tohle říkalo už od první třídy a já jsem si tak nějak zvykl, takže už mi to nevadí. Ondro, já jsem se chtěl zeptat, jak bude vlastně probíhat to dnešní demonstrace. A nevíš, jak dlouho předtím se to tam bude připravovat? Jako já teďka jako mám docela hodně výbornou možnost v tom, že prostě můžu říct, že prostě půl hodiny před tím začátkem, tak tam něco bude. Ano. Nezlobte se, že vás přeruším, mm-hmm. Ale to máte špatný číslo. Já mám špatný číslo? OK, to byl fail docela. Nejvíc bere záběr, jako narvali jsme stůl do Felicie. A ještě, když se koukneš na to okolí, tak to fakt vypadá jak prostě nový ukrajinský album, jako nějaký rapový skupiny. A je to skvělý. Takhle si představu, že vypadá základ každý demonstrace, že narveš stůl prostě do auta a řekneš, jdem na to. Tohle je hrdá matka. No teď jdem na místočinu už jako rovnou, má to tak jako za 40 minut začít, takže teďka tam za 10 minut bychom měli mít strast s lidma. Hele, teď to vypadá tak na 6 lidí. Hele, měli bychom tady nějakým způsobem tuto funguje spíš tak, jako, aby jako lidi věděli, že tady něco máme. Rychlá studentská iniciativa před demonstrací. V 17.30 budou na místě aktivní studenti diskutovat se zájemci o tom, jaké jsou možnosti zapojení se do veřejného dění a možnost pomoci zachovat demokracii v České republice. To znamená prostě nastínit jim nějaké možnosti, když chceme trošku jako každému na míru, jak on se jako může zapojit. Tak dneska v Plzni tak se koná demonstrace na podporu demokracie.
A já jsem se rozhodl, že tady půl hodiny před tou demonstrací, tak tady uděláme takový improvizovaný stánek, kde se budeme snažit kolem jdoucí a i ty, co se budou o to zajímat, snažit přesvědčit lidi o tom, že účastnit se demonstrace je fajn, ale to, co je důležité, je skutečně se nějakým způsobem aktivně zapojovat do toho dění. Příkladem budiš my mladí studenti, kteří se o to zajímáme a nám, že to není jedno, protože to je i naše budoucnost. Bude nás přesvědčovat asi 5 až 7 lidí a doufáme, že tak jako minimálně 30 lidí tímhletím zasáhneme tady během té půl hodiny. Jestli vás jenom můžu poprosit, tak jenom jak tady možná někteří z nás jsme zjistili, tak osvěta občanů je podle mě důležitá. My jsme to psali i na tu událost. My tady máme takový studentský kroužek a chceme diskutovat s lidma o tom, jakým způsobem nejlíp prostě informovat občany, jakým způsobem se zapojit do toho aktivního dění a jak bychom mohli, řekněme, nechat diskutovat, přesně tak. Chcete si o tom popovídat, o aktivním s váma? No třeba. My jsme to zažili, tak vy mlčte. I'm triggered. A ten pánek se směje, hele, to je super. Ten je prostě, jo, Franto nandal si to, má co si zaslouží. Holka jedna mladá, za trest, že si to nezažila jako my tady. Vy nikdy neříkejte nikomu, vymlčte, to není dobrý. Až vy budete umět tolik, co víme my, tak tady vůbec stát nebudete. Protože vy v první zadě musíte něco dokázat, udělat rukama, že studenti dneska z 90% vám budou dělat sociální služby, vám budou studovat to, na čem nezáleží svým způsobem. Ale to způsobem. Není vůbec pravda, že existují statistiky, které jsou veřejně dostupné. Ale to můžou být. 60% je na technických školách, na učňacích. To je ve středních školách, nejsou na gymnáziích a neplánují jít na nějaký fakulty sociální věd, o kterých tady mluvíte. No, a jaký úrovně vychází ven student? Hrozný, v té bioinformatice třeba. Ten obor existuje 6 let, vyšlo z něj 8 lidí z magisterského programu. 6 z nich pracuje v NASA. A z České republiky. Bezprostřední reakce, dopadlo to jinak, než jsem čekal. A na druhou stranu mohlo by trošku očekávat, že úplně nebude tak jednoduchý, jako bavit se tady s lidma. Jakože přijdou lidi, bude zajímat náš transparent a budou mluvit s náma. Na druhou stranu, já jsem s tím spokojený, protože podle mě jsme zaktivizovali poměrně dost velkou skupinu lidí, protože tam jsme měli dost jako, řekněme, protichůdné názory. Je to těžké diskutovat s lidmi. Každý je přesvědčený o svém názoru. Je něco, co vás překvapilo při té diskuzi půlhodinové zhruba s lidmi? Jak právě bylo řečeno, jak je těžké jako diskutovat s lidmi, představoval jsem se to jako samozřejmě trošku jako jednodušejc. Musím nejdřív rozmyslet, co vůbec budu dělat. Možná uspořádat něco na způsob toho, co jsme dělali v Nymburce. Zase nechci to úplně okopírovat, nějaká takováhle beseda. Nikdo to zatím nezvedá. Chceš mi o Prahu? Aha, tak to se nejde dělat. Ne. Změním samotnou tu věc, co to bude, že to nebude beseda, ale možná to bude sbírání odpadků. Prostě se pokusím strhnout pár lidí, aby nevím, nějaký heslo jako vyčistíme Prahu. A řešil jsem dvě věci, buď to uspořádat besedu na téma, jak jsou Češi hrdí, nebo zanařit pár lidí, aby nám tady ve Strumovce nebo ještě na nějakých jiných místech pomáhalo sbírat odpadky. Nakonec jsme se rozhodli pro tu variantu číslo 1, pro tu besedu. Trošku asi vykradu, když jsme byli v Nymburce, ale jako měřitelný úspěch budu brát to, když se té besedy, která se bude konat dneska pár metrů vedle, bude účastnit 8 lidí, bude trvat 10 minut. Jenom prostě v 6 hodin pořádáme tam venku, pořádáme besedu. Takže kdybyste v těch 6 hodin neměli co dělat, tak budu hrozně rád, kdybyste tam s náma šli besedovat. Ale myslím si, že to není až takový téma, který by asi tak lidi zajímalo. Tak měl se... Tak já se vás ptám na tu lepší otázku. Jako, jaká je správná odpověď? No žádná, to je nesmyslná otázka. Asi jsem vymyslel debilní téma, protože mi bylo jako řečeno, že vlastně to vůbec nikomu nezajímá, že by lidi chtěli mít moje starosti, no, takže... Viděl jste někdy, jak lidi mávají praporama, dokud vyhráváme a pak najednou dostaneme boha, řekneme, sereme na to, jdeme. To jsou Češi. To je jasný. To je ta česká hrdost. Tak já vás oficiálně vítám tady na té besedě. Chtěl bych říct, že organizátorů besedy je víc než účastníků besedy, očividně. Jsou vyrovnaný. Dva. Je tam pejsek, no, takže jsou tři. Zase pes, prosím. V každém dílu bude pes teď. No, to je Česká republika. Poměrně dost lidí se k nám k tomu vyjádřilo, ale bohužel nechtěli být točený, takže já vám moc děkuju, že jste sem vůbec přišli. To téma, který jsem teda vymyslel spontánně,
To téma je, jak jsou Češi hrdý národ, případně nejsou hrdý národ. Jestli si myslíte, že je nějaký něco, čím bychom to mohli změnit, tu naši hrdost národní. Člověk by měl začít u sebe. My jsme možná kritický národ trošku. No a teda co myslíte, že bychom měli udělat pro to, aby se to zlepšilo, abychom byli víc hrdí? Učit to děti a pak to může být, ale když doma rodiče sedí u televize a nadávají u sportovního přenosu a nadávají dál, tak to úplně nechci, tak ani ty děti nebudou hrdí a nebudou to posílat dál. Že? Jde hodně o ty děti. No. A my vám moc krát děkujeme, bez toho no, to bylo krátká, ale moc krát děkujeme. Jste moc hodný, tak až se daří a užívejte dne. Myslel jsem si, že to půjde snadno, že prostě přijdeme na nějaký místo, kde je hodně lidí a ty nebudou, jelikož nebudou mít co dělat, tak prostě 10 minut je nevytrhne a půjdou prostě pár metrů k nám a přidá každý svůj názor, jako to ostatně bylo v tom Nymburce. No, nevím, co je jinýho tady, nevím, co jsme udělali špatně, no. Já jsem do poslední chvíle vlastně řešil, jestli vůbec ještě nemám udělat to čištění těch odpadků, no. Asi jsem měl jít víc za tou besedonka od začátku, to byla asi chyba. Takováhle ta debata, co jste si vymysleli, je to vůbec splnění úkolu? Jako prokaž, že se lídr dokáže vlastními činy, že i jednotlivec může mít vliv na společnost. No, já jsem se snažil říct, no, myslím si, že je to sice malinký úspěch, ale myslím si, že vůbec jenom, že jsem do těch lidí zase takovou tu úvahu nebo semínko o tom, aby se vůbec o tom začali uvažovat, o tyhle ty věci. A myslím si, že to je, že to sice můžeme považovat jako za malou věc, ale ono to souvisí s jako dalšíma věcma. No, já jsem včera šla přes Hlavák a byl tam hrozný bordel a strašně mě štvou ty odpadky, že bych se pokusila přemluvit lidi, jestli by to se mnou nešli uklidit. Jdeme na Hlavák a jelikož je dneska celý den o bezdomovcích a o nějakých předsudcích, který si myslím, že vůči nim lidi mají, tak chci jet na Hlavák a chci se jich zeptat, jestli mi pomůžou uklidit Hlavák. A víš, co mně přijde super, že chce vzít ty bezdomovce, aby jí pomohli. Počkat, ona chce vzít přímo ty bezdomovce, to jsem z toho nepochopil. Ano, ona řekla, okay, že poprosí bezdomovce, aby jí pomohli a to mi přijde skvělý. To je hustý. Teď jdeme do drogérie koupit pytle na odpadky. A asi nějaký rukavice. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jsou moje. Takže 5 lidí. Takže já chci udělat akci za čistý Hlavák. Mám 6 párů rukavic, takže chci sehnat 5 lidí a chci naplnit 4 pytle odpadků. Tak jdeme na to. Já tady dělám akci za čistý Hlavák a potřebuji sehnat lidi, jestli by mi nepomohli vyklidit nějaký odpadky. Nepomohl byste mi? A pomůžete? A co s toho budeme mít? No, abychom měli hezčí hlavní nádraží, aby tady bylo hezčí. Ne? Dobrý pocit z uklidu. Jdete? Je, tak to je super. Jaký chcete rukavice? Červený bude. Červený? Tak jo. Tak jdeme na ty schody. Počkej, já tam vlezu a najdu pozitivum, slibuju, jo? To dám. Jdeš se mnou? Tak pojď, 3, 2, 1. Tak to jsem nečekal. Tak si dáme challenge, každý teď jeden pytel. Tak jste hodný, děkuju. Já vám dám pytel. Největší respekt. Největší, jako asi bychom neměli nadržovat soutěžícím, ale Zdíšo, respekt. Seděl jsem minulý týden s ředitelem společnosti, která má na starost tyhle ty průchody a řekl, to je neuklidětelný, mě to vůbec jako to nás nezajímá. Takže Zdíšo, právě děláš něco víc než ředitel nadnárodní společnosti. Jaký to mělo smysl? Žádnej. Jenom proto, abyste se nějak zviditelnili. My? Teď? No, jaký to má smysl, mi řekněte to uklidit. Jaký to má smysl, když to bude za chvíličku, to bude zase takový. Věřte mi. Takže si myslíte, že kdyby tady byly větší odpadkový koše, tak to bude lepší s tím? Ano. Tak to jdem uklidit, no. Ne, já to uklidím. Ne, já to uklidím. Děkuju moc. Děkuju. Děkuju.
Ne, já děkuju. Já děkuju. Ne, já děkuju. Já děkuju. Si budu brečet. My taky. My taky. A to celý. Ty jo, Zdíša, dobrá. Činy mluví hlasitěji než slova. OK. Co jste dělali s těmi plnými pytly? Tam přece není žádné místo, kam je můžete hodit. A my jsme je dali vlastně k odpadkovému koši a ona tam jezdí technické služby, tak ty koše pak odvezly. Proč vás zajímají tyhleti lidi? Protože přesně z lidí na okraji společnosti má hodně lidí strach. A to je přesně to, co jsem tady říkala v té odpovědi, co si myslím, že ohrožuje Českou republiku, a to je strach. Za mě Viktor a Matěj oba dva jdou dál. No, ale upřímně řečeno, ten projekt zvládla Zdíša líp než Matěj, podle mě. Postupují a kteří budou soutěžit dál. Takže Zdislava, Matěj, Viktor, děkujeme. Z tohoto kola nepostupuje Jakub, protože se podle mínění poroty nejhůř vyrovnal s úkolem, který měl splnit, měl na to 2,5 hodiny, ale nedokázal. Za prvé dlouho váhal s tím, jaký vůbec si úkol vybrat, a potom logicky měl málo času na to, aby ho splnil. V dalším díle zamíří Viktor, Matěj a Zdislava do světa velké politiky. Budou mít za úkol diskutovat se známým politikem na určené téma. Jak uspějí mladí lidé při střetu s politickými matadory, uvidíte již v příštím díle soutěže Hledá se lídr na YouTube, Seznam zprávy nebo v televizi Seznam.